Je všechno v pořádku, madame? Ano, jen jsem dostala chuť na něco... Mohu dojít do jídelního vozu? Není třeba, Alberte. Vlastně nemám hlad, jen chuť na něco dobrého. Dala bych si Ferrero Rocher. Stačí říct, madame. Ferrero Rocher. Děkuji, Alberte. Vy myslíte opravdu na všechno. Ferrero Rocher uspokojí chuť na něco výjimečného.